Kobeřicích si užili děti všeho věku oslavu svého svátku. Přímo pod širým nebem byl pro ně připraven pestrý program, ve kterém si našlo každé dítko to své nej. Odpoledne věnováno dětem, je to spojené se soutěžením, závoděním na koloběžka jako hlavní závod. Po vyhlášení budou soutěže pro děti, které si připravilo sdružení Čtyřlístek a občerstvení zajišťuje SRPDŠ základní škola, sdružení rodičů Kobeřice. Protože děti rády jezdí na koloběžkách, byl připraven i velký závod. Na jeho start se postavili závodníci na svých oblíbených strojích. Děti jsou připravené soutěže čistě na koloběžkách, takže všechno, co se dneska děje, je o koloběžkování. Je tady možnost i skakacího hradu. Pořadatelé si pro své nejmenší připravili několik stánků, kde na přítomné oslavence čekala spousta úkolů a disciplín. K jejich zvládnutí potřebovali děti opět své oblíbené koloběžky. Děti, které právě nezávodily, si užívaly nafukovacích atrakcí. Chtěla bych poděkovat sdružení Čtyřlístek a dobrovolným rodičům, kteří nám tady tohle všechno umožňují, aby jsme tohle mohli udělat pro děti. A samozřejmě všem lidem, kteří se zapojili do této akce. A chtěla bych poděkovat i škole a děvčatům, které nám vypomáhají. Z Kobeřic, Radana Doležilová.